Takže teď jsme na letišti v Rokycanech, což je malé klubové letiště pro ultralighty, ale dráha je tady někde asi 850 metrů, je to 927 dráha, v perfektním stavu a tak dále. Jenom je tady vždycky potřeba vyžádat teda souhlas předběžný s přistáním, ale perfektní letiště, můžu vřele doporučit. Je to vlastně nějakých 20 km od Plzně, asi 80 km od Prahy, přímo u dálnice, takže ta poloha je velmi, velmi příznivá. Jinak nevím, co bych ještě tady k tomu skvělého řekl. My uděláme teď pár fotografií ze vzduchu, nízký průlet a tak dále, takže tu dráhu a všechno, celou to uspořádání letiště krásně uvidíte, tak to si myslím, že bude stačit. Takže zatím a za chvíli budeme představovat další.